Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Dneska si jedu splnit svůj sen, protože v životě bychom si prostě nějaké sny měli splnit, ať jsou malé nebo velké. Tak pro někoho je ten sen nový telefon, nebo nová televize, nebo nové auto. Já jsem postupem času přišel na to, že sny a zážitky tohoto typu uvnitř mě zanechávají daleko silnější kořeny. Prostě ten zážitek, ten sen, ta emoce ve mně stále žije a nevyprchá to. Prostě mám to stále uvnitř, rád na to vzpomínám a nestalo se mi, že by se mi to vykouřilo z té hlavy, když si koupím nový telefon nebo novou televizi, tak je to spotřební věc, kterou prostě si koupím, mám z ní radost a za nějakou krátkou dobu se to stane prostě běžnou součástí našeho života a nemám z toho takovou tu radost. Takže sny tohoto typu jsou prostě pro mě absolutně nejvíc. Do Prahy přijíždí legenda, jeden z nejslavnějších boxerů historie, bouřlivák Mike Tyson. Přijíždí vlastně ze svojí show, s kterou vlastně obráží celý svět a vypráví v ní ten svůj neuvěřitelný příběh. Tak podstata tohohle videa není o tom, aby jsme si tady ukazovali a říkali, co všechno špatného Mike Tyson udělal. To všichni víme. Já na vás chci přenést všechny ty pocity, ty dojmy z té celé show, jak to na mě vlastně působilo, jak to probíhalo. Věřím, že spoustu lidí by na té show chtělo taky být a z nějakého důvodu nemůžou, takže doufám, že se vám tohleto video bude líbit, protože jsem tímto způsobem vám to chtěl zprostředkovat. Já osobně mám vstupenku, kde bych se měl s Mikem Tysonem vidět. Měli bychom si podat ruku a měla by být i fotka, takže na to se opravdu hodně těším, takže se těšte i vy na tohleto video, protože dostanete informace z první ruky. No ale dost bylo keců, já se dohodím trošičku do gala a vyrážíme. I was so hard-headed at first. My grandma didn't even believe in me. I kept going though. All I can say is I told you. Jury at the bank down the vault. Poté, co jsme dorazili do Prahy, tak jsme se šli neuvěřitelně dobře najíst do pražského Sasazu, jelikož Mike Tyson Tour 2018 byla vlastně pořádána přímo v Sasazu a restaurace hned vedle, tak jsme spojili příjemný s užitečným a neskutečně dobře jsme se fakt najedli, takže kdo nebyl v Sasazu, tak doporučuji asijská kuchyně na neskutečný úrovni a fakt pecka. V 6:30 jsme se vymotali z restaurace, říkali jsme si, že jestli ten zážitek z Tysona bude na stejný úrovni jako zážitek ze Sasazu z restaurace, tak jsme maximálně spokojení, protože to jídlo fakt bylo neskutečné. A akorát, když jsme se přesouvali k frontě, tak vidíme, jak přijíždějí limuzíny, které vlastně přiváží Mikea Tysona. This is the most unbelievable. Mills, why did you stop the fight? Because of the first bite on the air or the second? Yeah! Pain in the struggle followed me. My daddy never not bothered me. And these cold streets made a man of me. No time it'll come, they doubt me. Had to keep them OGs around me. Keep a young, young homie grounded. A najednou tam stál velký, silný, železný Mike Tyson, tak jak ho známe z těch legendárních boxerských zápasů a z televize, tak stál přímo před náma. Mohlo to být tak 2 metry od nás, měli jsme ho fakt jak na ráně.
vylejzá z limuzíny, zamává a během pár vteřin zalejzá do budovy. Poté jsme byli zadním vchodem puštěni dovnitř sálu, jelikož jsme měli domluvenou fotografii a setkání s Mikem Tysonem, které se mělo odehrát ještě před začátkem celé té show. Tak co se týče osobního setkání s Mikem Tysonem, tak pro mě to bylo něco neuvěřitelného. Prostě zážitek na celý život. Prostě podání ruky, který vám z Makovice už nikdo nesebere. Prostě super, najednou jste tam a stojíte vedle jedný z největších legend, která vlastně drtila soupeře, prostě posílala k zemi prostě dvouma ranama. Neskutečného něco. Najednou držíte tu jeho ruku a uvědomujete si, že to je vlastně jeden z nejmladších šampionů v boxu. Neskutečný zážitek, který prostě, jak říkám, nikdo mi ho nevymaže vlastně z palice, a to podání ruky do dneška to prostě cítím. Nebyla velká ta ruka, ale byla hrozně měkká, taková. Nepřišlo mi, jak kdyby to byla ruka boxera, něco neskutečného. Překvapilo mě, jak je malej, spečetil jsem to fotkou a tu fotku tady mám vystavenou, mám ji furt na očích a musím říct, že to je pro mě opravdu neskutečný zážitek, prostě, který stojí za všechno. Prostě pro mě byl Mike Tyson legenda boxu, pro mě to hodně znamená, já těch cílů úplně jsem neměl zase tolik, další setkání by jsem chtěl udělat se Sylvestrem Stallonem. To je prostě pro mě další legenda, která mi za to stojí, abych se s ním vyfotil, viděl a podal si ruku. Prostě na těch lidech jsem vyrůstal a dodneška to mám prostě v živý paměti. Tak tohle to jsou pro mě v mém životě opravdu velké a silné emoční sny, které jsem si teďka částečně splnil. A do budoucna vím, že ten druhý sen si prostě splním taky. Prostě podání ruky, na které v životě už nezapomenete. Tak za celou tuhletu skvěle zorganizovanou akci od začátku až do konce bych sem chtěl poděkovat firmě VDN Promo, Petrovi Větrovskému, který vlastně nám umožnil a zařídil, aby ten Mike Tyson přijel sem k nám do Prahy a tím nám vlastně umožnil splnit si ty naše sny. Takže myslím, že mluvím za nás za všechny. Obrovské dík. Co se týče samotného večera, tak my jsme seděli tuším ve čtvrté řadě, takže kousek od pódia, Tysona jsme měli vyloženě kousek od sebe, vedle nás seděl Geňa. Kousek před námi byl Rytmus a celým tím pořadem vlastně provázel Libor Bouček, takže to bylo na neskutečně skvělé úrovni. Tak celý večer byl velice vtipně vymyšlený, bylo to udělané na způsob 8 ringových kol, s tím, že ve čtvrtém kole byla přestávka a zároveň proběhla i dražba a aukce Tysonových osobních věcí z jeho boxerské kariéry. Byly tam obrazy s jeho fotkou, vlastnoručně podepsané, trenérky. Boxerky a spoustu dalších artefaktů, které jste mohli dražit. Celou tu show odstartoval Rytmus skvělou motivační písničkou. Kterou věnoval Mikeu Tysonovi. Poté na pódiu přišel Libor Bouček a samotný Mike Tyson. A začalo první kolo a téma bylo Mikeovo dětství. Tak co se týče průběhu večera a konverzace, tak ta probíhala tím způsobem, že za pódiem bylo obrovské plátno, kde vlastně byly otázky v češtině a v angličtině. Ty otázky pokládal Libor Bouček Mikeu Tysonovi a Mike Tyson na ně odpovídal. Pokud se stalo, že ta otázka nebo odpověď byla trošičku rozvinutá, tak Libor Bouček to vždycky přeložil, takže si myslím, že by nikdo neměl mít problém, za mě to bylo perfektní. Tak první kolo bylo na téma, jaké měl dětství Mike Tyson, vyprávěl o rodičích, vyprávěl, že vlastně to dětství neměl úplně jednoduché, byl
mnohokrát začen, vždycky říkal, že se necítil být nějakým gangsterem, ani nevzlížel moc ke gangsterům, ale spíš, že byl kriminální, který to prostě neuměl a proto ho vždycky chytili. Tak druhé kolo bylo na téma Mike Tyson a jeho trenér, kde se vlastně probíralo, jak se poznali a jak spolu začali trénovat. I got a old girl in a transporter. Stepping is a habit, I got Zans on me. I'm riding in the flame, keep the fan on me. Catch me whipping the Mustang with them bands on me. I'ma kill the competition and I'm playing for keeps. You see what? Třetí kolo bylo na téma cesta na vrchol Mike Tysona. I'm a hustle to my last breath. I got angels all around me, yeah, yeah. I got love all around me, yeah, yeah. I need a fighter to the end, to my last breath. Because the matter is teaching more fruit, definitely, and what did these fruits look like? A čtvrté kolo bylo na téma Jsem šampion. I got angels all around me, yeah, yeah. I got love all around me, yeah, yeah. I'll be a fighter to the end, to my last breath. I'm a hustle to my last breath. I got angels. Which fights? I forgot. I can tell you, it is James Smith. 1987? Yeah. Tu chvíli jsme měli vlastně půl akce za sebou. Začala přestávka, byla dražba a aukce Tysonových předmětů. It's time for the auction. Nás teď čeká, dámy a pánové, společně aukce naprosto úkladných předmětů, které Mike Tyson sem sebou přivezl. Já vám je postupně představím. Zároveň k ním vždy přidám vyvolávací cenu. 22 tisíc tedy. Poprvé. Já jsem si zpětně probíral vlastně ty jeho odpovědi a co všechno řekl, bylo vidět na něm, že je naprosto úplně jiná osoba, že to není ten Tyson, tak jak ho známe z těch médií, ten bouřlivák, agresor. Ten člověk prošel obrovskou změnou, samozřejmě je to i věkem, ale je vidět, že si uvědomuje vlastně, co, jaké chyby udělal a tak jak říkám, prostě už to není ten bouřlivák, co to býval a svých chyb určitě lituje, který udělal. Každopádně se mi líbilo, jak mluvil, bylo to hrozně příjemný, pohodový, byla tam perfektní atmosféra, bylo to inspirativní a plný pokory. Jakmile skončila dražba a přestávka, tak začalo páté kolo a to bylo na téma kousnutí do Holyfieldova ucha. Svoje okolí, ať už na právníka, tak na svou ženu a podařilo se nám vyjednat se státem dobrý zpátkový kamkář a znovu přichází ta disciplína, ale samozřejmě nejdůležitější byla domluva s věřiteli konkrétně tady se státem. You've also been very honest about your struggles with drug addiction. V průběhu té show pouštěli vlastně krátké videosekvence z Tysonovýho života, takže pustili i tento zápas. He looks over to Mills Lane. There's a cut around the right eye of Mike Tyson from a clash of heads, I believe. That's just what happened. And Mike said, "What about this buddy? What about this head?" A tady se k tomu vlastně vyjádřil Mike Tyson, že toho samozřejmě lituje, ale že v průběhu tohoto zápasu dostal nejvíc hlaviček v životě. Nikdo na to nereagoval. Rozhodčí bohužel nic neudělal. A on jak byl vytočený, tak prostě neovládnu své emoce a ukousnul Holyfieldovi kus ucha. We understand one point has been deducted from Tyson. Now they could disqualify him, but they've taken. Litoval toho, ale řekl bohužel, stalo se. Poté vyprávěl, jak mu to vlastně změnilo ten život, prostě pokuty a začalo to jít prostě z kopce dolů. Došlo k tomu, co jsme měli vidět, kdyby mi nedal
nedával ty hlavičky, tak bych ho And you think they miss competing? They miss the routine that they had? I have no idea. V podstatě Ramon Marino, why I did well. Neumím na to odpovědět, proč jsem do toho spadnul, a ani neumím odpovědět na to, proč do toho padají ti ostatní, ale skutečně nějaká deprese a syndrom vyhoření zřejmě po konci kariéry přichází. My se jdeme podívat na další velmi důležitou pasáž, a to je život právě po boxerské kariéře, a o tom životě se dozvíme v kole číslo 6. Vaším hostem je Mike Tyson. Thank you very much. Thank you. Tak šesté kolo bylo na téma, jak probíhá život po této neskutečné kariéře boxerské, kterou vlastně Mike Tyson měl. Sedmé kolo bylo na téma Mike Tyson a herectví, známí a přátelé. Four questions that I'd like to answer. As a kid, you wanted to become heavyweight champion of the world. Jako dítě jsem se chtěl stát šampionem v těžké váze. Greatest success outside of the ring. Co mu to vlastně dalo? Byla to pro něj nová zkušenost, co zažíval vlastně při tom. Mike Tyson. A osmým kolem to celé vygradovalo. Thank you. Dáme pánové, jménem vedem toho, díky moc, že jste dorazili. Mike Tyson byl naším dnešním hostem. A ukažte mu, že ta fanouškovská záda na Praze je unikátní. Ještě jednou, Mike Tyson! Na závěr vlastně zaspíval Rytmus poslední vlastně písničku a tím zasadil jednu obrovskou tečku na konci této skvělé show, kterou vlastně pořádala VPN Promo. Takže tím to skončilo. A všichni jsme odcházeli, myslím, že a doufám, že nadšený, protože mně se to strašně líbilo a prostě bylo to perfektně zorganizovaný. Opravdu ten večer byl plný inspirace a pokory. Celá ta show ve mně zanechala opravdu hodně emocí, z toho vyprávění to bylo fakt hodně cítit. Mike Tyson mluvil skromně, prostě bylo vidět, že ten člověk opravdu prošel obrovskou změnou a že si dost věcí uvědomuje. Takže mně se to fakt líbilo a zanechalo to ve mně opravdu silný emoční zážitek, který prostě vím, že si budu pamatovat celý život. No a to je z dnešního videa vše, co říct na závěr. Můžeme snad ještě jednou poděkovat Petru Větrovskému, který vlastně nám umožnil a zprostředkoval tohleto setkání a splněný sen s Mikem Tysonem. Takže ještě jednou moc děkujem a můžeme se těšit, kdo bude další. Já vám děkuju za vaši pozornost, pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte mi tam hodit like, jinak video můžete sdílet s vašimi přáteli. Jo a nezapomeňte si hodit odběr mého kanálu. Těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se moc fajn. A hlavně, plňte si sny, který tady uvnitř vás nechají tak silné emoce, který prostě budete cítit celý život.